Vlajkonož patří k těm cvikům, které se na první pohled nezdají, ale na první pokus se okamžitě stávají jádrem tréninku. A proč je tomu tak u tohohle cviku? Nároky na stabilizaci váhy jsou vysoké, těžiště mi suje výš nad tělem a já ho ještě vzdaluji dál do si těla. Máme tady hodně pákových sil, hodně pákových poměrů, které musí zároveň působit. Stabilizace zápěstí, práce ramen a zad jsou jasný, parádní, ale především práce lopatek a loktů. Popravdě vždycky po tomhle cviku mám napumpovaný bicák a naběhlý záda. Samotný bicepsový zdvihy mi nikdy nedali tolik jako tohle a jsou samozřejmě i pokročilejší varianty, možnosti napojit to na flow a tak dál.